Je to luxusní výrobek, naše ceny se výrazně liší od ostatních pekařství ve Francii. Naše eklér stojí dvojnásobek, ale je to takový cenově dostupný přepych, vyrobený z těch nejkvalitnějších ingrediencí. Jejich cena ale hosty vůbec neodrazuje, právě naopak. Prodávají se přesně tak, jak je k tomu předurčuje už jejich jméno. Eklér z překladu znamená blesk. Po těchto dobrotách se zkrátka vždy jen zapráší. Sladkou tečkou se pro dnešek loučíme. Víc už se toho do dnešní cesty kolem světa nevešlo. Ta další, tu na vás ale bude čekat opět příští týden. Naschledanou. Spravedlnost není slepá. Tenhle člověk ukradl celý život. Našel jsem někoho, kdo nám to prozradí. Má oči všude. Ať se dělám. Nikdo po nás jde. Co pro mě jde tak? Většinou jen sledují lidi a fotí je. Teď potřebuji svou tašku. Jakou? To s nápisem plán B. Nechci nikoho zabít, jen jsem vyzkoušel. Lovci zločinců. Dnes večer na Nova Cinema. Je Roberto de Stasi, kandidát na